Ksenie, začnu u tebe. V zápalu boje jsem ti začal říkat Ksenia. Je to v pohodě? Je to v pohodě. Je to v pohodě. Některý lidé mě tak volají. Musím říct, udělal si na mě obrovský dojem, protože jestli se někdo rozbil brutálně v tomto souboji, tak to byla ty. Uklouzli ti ruce a plácla si sebou o tu platformu. Nic ti ale není. Vnímala si vůbec ten moment? Dokážeš si ho vybavit? Jak se tam... Ano, ano, přesně si to pamätám. Myslím, že Gábor to tak spravil, že se chytil hore. Ak sa nemýlim. Áno, bol to Gábor, ktorému to vyšlo. Áno, takže som to chcela skúsiť aj ja, však nebudem horšie ako, ako muži. A trošku som dala do toho asi menej sily, ale bolo to také, že keby sa viacej odrazím, tak by som to, myslím, že zvládla, ale som to trošku podcenila, ale vlastne som sa rovno tam prehúpla, takže myslím si, že fajn, že som vlastne ďalej doskočila, ako keby som skakala do vody. Aha, tak takže ja som si to trošku otřesená, bolo to úplne inak, než říkáš. Moc daleko si nedopadla, naopak se zvrátila zpátky. Tak pozor, ale... Ona ta paměť, když člověk vyhraje, tak mu dává trošku lepší dojem z toho, než to skutečně bylo. Nicméně nevadí.